Honza Šátral zvládl v finále kvalifikace na Future v Opavě, kdy porazil srbského tenistu Dušana Rajče ve dvou setech 6-1, 6-3. Honzo, tak gratulace k postupu do hlavní části tady v Opavě. Jak se to utkání dneska vyvíjelo? No, bylo to podobné jako včera. Zase jsem brzo vlastně získal break tady hned, což je důležitý tady s těma hráčema. A víceméně zase jsem to měl pod kontrolou, takže to bylo dobrý dneska. To utkání bylo zcela ve vaší režii, vlastně hrálo se většinou jenom na servisu soupeře. Jediné takové malé zaváhání tam přišlo na úvod té druhé sady, kdy jste tam měl vlastně 0-1, 0-30, potom i nějaké zhory. Tak pamatujete si na ten druhý game? No, bylo to takový, tady to jde rychle, prostě zase jsem zkazil první balon, vlastně jsem zkazil, pak jemu se jednou něco povedlo, hned bylo 0-30, naštěstí jsem dobře zaservíroval. Pak jsme si sice tahali o ten game, ale na breakball se nedostal ani jednou, takže to bylo takový, doufal jsem, že to prostě udržím a povedlo se mi to a myslím si, že pak ještě jednou dokonce jsem měl v tom setu 0-30 a taky jsem to otočil, takže to byly takový dva jediný zádrhely dneska. No. I přes ten jednoznačný výsledek, tak tam bylo pár takových momentů, třeba zkazených volejů na síti a takhle, tak aspoň nějaké malé ponaučení z toho zápasu. Jo, tak dneska já jsem nehrál úplně nějak nejlíp, dneska jako dobře jsem servíroval výborně a měl jsem vysoký procento, ale zezadu to nebylo úplně ono, byl jsem trošku takovej tuší dneska, moc jsem se dobře nehejbal a z toho pramenily ty chyby, protože mi to neletělo kvůli tomu tolik, jak jsem do toho nechodil nohama, takže pár chyb tam bylo dneska, doufám, že to bude lepší, no, zítra. Jak je těžké pro vás se připravit na takový zápas, protože většinou tady na těch future kvalifikacích hrajete proti mladým klukům, kteří proti vám nemají co ztratit, tak je to taky hodně o hlavě. Tak já se snažím na něj připravit stejně, jako se připravu, když hraju na challengerech nebo ještě vejš, takže tady to nějak úplně neřeším, spíš se koncentruju, abych, jak jsem říkal včera, abych dostal co nejvíc věcí z tréninku tady do toho zápasu, kvůli tomu tady jsem, takže pro mě je to na jednu stranu jako sice to může být těžký, ale já si myslím, že pro mě je to dobrý, že si musím ukázat, že prostě i takovýhle zápasy někdy se hrajou a musím tou hlavou to zvládnout a zatím to zvládám, no, tady. Myslíte si, že může být výhoda, že jste tady hrál tu kvalifikaci, že jste se třeba trochu zžil s tím povrchem oproti klukům, co budou hrát hlavní soutěž? Jo, myslím si, že trošku určitě, nějak jsem odehrál dva zápasy tady, nějaký tréninky navíc než oni a myslím si, že tady zrovna je to, by to mohla být trošku výhoda. No. Ani v jednom zápase jste se na kurtu nedržel přes více než hodinu, tak pošetřil jste nějaké síly? Jo, tak samozřejmě jsem rád tady za to, je to taky dobře, že jo, než abych se tam tahal třeba hodinu a půl, dvě, tak je to super, že takhle, že v Milovicích vlastně nějaký budu hrát kvalifikaci, takže mám docela náročný dva týdny před sebou snad teda, takže určitě každá chvíle, kterou můžu využít tady k odpočinku, bude brát. Honzo, ještě jednou gratulace a děkuji za rozhovor. Díky.